První místo v kategorii nejlepší diplomová práce, magistr Dominik Vašinka. Přesné řízení složitých fyzikálních systémů představuje náročnou výzvu v mnoha vědeckých a technických oblastech. V kvantových technologiích je pak náročnost umocněna pravděpodobnostním charakterem kvantových měření a dále komplexní a mnoharozměrnou strukturou kvantových stavů a procesů. Dominik Vašinka se ve své diplomové práci zaměřil na optimalizaci tohoto řízení. Jeho originálním příspěvkem k tématu je, že k dosažení této optimalizace použil metod strojového učení. Naším cílem bylo vytvořit metodu, která by značně zlehčila kalibraci a kontrolu těchto zařízení, a to už kvantových anebo klasických, přičemž tyto zařízení často ani nemají teoretický model, kterým by je bylo možné popsat. Práce Dominika Vašinky demonstruje výhodu strojového učení při optimalizaci nastavování napětí tekutých nematických krystalů a poskytuje nástroj pro rychlou a efektivní kontrolu polarizace světla ve vědeckých experimentech. Nově vyvinutá metoda umožnila posunout přesnost o několik řádů. To znamená, že speciálně pro metrologii, pro aplikace polarizace třeba v biomedicínském zobrazování, v polarizační mikroskopii a tak dál, představuje ten výsledek značný aplikační potenciál. Mě už od začátku mého studia fyziky vlastně fascinovala umělá inteligence a programování s ní spojené. Takže když jsem pak hledal vhodného vedoucího, tak jsem měl to štěstí, že se mi podařilo najít takového, se kterým jsme byli schopni zkonstruovat téma přímo na míru. Dominik je velmi schopný, mladý vědec a má velmi silné analytické myšlení. Je velmi schopný programátor a v tom výčtu bych mohl pokračovat, takže mu předvídám jasnou budoucí vědeckou kariéru.